Čau, vítejte zpátky na Potítku, kde si dneska, jak jsem minule sliboval, něco povíme o Bibli, jakožto literárním útvaru. A nebo respektive povíme si něco, nějaké základní fakta, která byste měli o Bibli znát. V první řadě vím, že se pouštím do citlivého tématu, z toho důvodu jednak budu trošku víc číst, abych nedělal nějaké zbytečné přeřeky a chyby, jak se mi stává. A za druhé, cokoliv řeknu, tak by nemělo mít žádný vliv na to, jak vy sami pojímáte Bibli nebo jaký je váš názor na křesťanství. No, zkrátka, křesťanství nebo jakákoliv víra je založená právě na to, že tomu věříte. Ne na tom, že máte exaktní nějaká fakta, která vám to potvrzují. Jo. A zároveň o Bibli platí, že i když nejste věřící, tak ji můžete číst, jak chcete. Můžete to číst jako knihu o dějinách, jako sbírku nějakých mýtů, legend. Nebo jako běžnou literární fikci. Zkrátka můžete si číst knihu Exodus jako příběh, vymyšlený příběh o tom, jak zkrátka skupina lidí utíkala za dramatických okolností z Egypta. I když zrovna tohle je historicky částečně doložené, že se fakt stalo. Tak, takže jak jsem říkal, několik zásadních věcí, které byste měli určitě znát o Bibli, zvlášť pokud si ji chcete vzít k maturitě. To slovo pochází z řeckého výrazu Biblia, což je plurál, množné číslo a znamená to knihy. Víte, že pokud je třeba někdo bibliofil, tak to neznamená, že miluje Bibli, ale že miluje knížky jako takové. Nebo třeba německy bibliotek, znamená knihovna. A ten název původní knihy je přiléhavý, protože Bible jako není to, čemu bychom měli říkat kniha. Buď tomu můžeme nazvat antologie, to znamená sbírka textů od různých autorů na nějaké téma, anebo ještě možná výstižnější termín je knihovna. Protože jak říkám, není to kniha. Ta Bible má desítky různých autorů, z nich vlastně skoro žádné neznáme s jistotou, možná Pavla Starsu jedině. A ty jednotlivé texty, které Bible zahrnuje, od sebe v některých případech dělí i téměř 1000 let. Jako myslím od doby jejich vzniku. A zároveň Bible byla psaná v různých jazycích, v různých částech světa a obsahuje i různé žánry. V Bibli máte zkrátka příběhy, historické příběhy, dopisy, proroctví, žalmy, přísloví, filozofické úvahy, anebo třeba i milostnou poezi, možná trošku překvapivě. Druhá důležitá věc, ať už jste věřící nebo nejste, tak je prostě pravda, že Bible je zřejmě kniha, která měla největší vliv na dějiny naší evropské nebo euroamerické civilizace. Inspirovala jak nějaké velké činy, hrdinské skutky, tak i války a různé další krutosti. Tak to bohužel s náboženskými texty bývá. Ale nás jako literární vědce samozřejmě znamená především to, že veškerá evropská literatura vychází jednak z antiky, ale jednak taky z Bible. No. A všude, kam se podíváte, od středověké literatury až po současnost, tak jsou více či méně otevřené narážky na Bibli. Dokonce i v populární kultuře, k tomu se vrátíme později. Zároveň, i když jste Bibli v životě neotevřeli, a nikdy jste nebyli v kostele, tak zkrátka znáte spousty biblických citátů, i když třeba nevíte o tom, že jsou z Bible. Je to nejpřekládanější kniha všech dob, je to nejprodávanější kniha všech dob. Ročně se prodá přibližně 100 milionů výtisků. Myslím, že tohle o sobě nemůže říct ani Harry Potter. A třeba když Gutenberg vynalezl knihtisk, tak samozřejmě první kniha, která byla vytištěná, byla taky Bible. Co nás taky může zajímat jako literární vědce je, že díky Bibli vznikl obor takzvaná hermeneutika. To je komplikovaný název pro vědu o interpretaci. Jo? Nějaký odborný způsob, jak přistupovat k textům, ať už literárním nebo jiným. A původně se neinterpretovalo literární díla. Jo? Autor měl psát tak, aby bylo jasné, co chtěl sdělit. Ale první ze všeho se interpretovala různými způsoby právě Bible. Až potom se začalo interpretovat právo, a interpretace literatury, to je vlastně záležitost až 19. století. A potom opět další důležitá věc, když už mluvím o interpretaci na začátku 20. století, anglický literární vědec Ivor Richards, mluvil jsem o něj stručně ve videu o literárních školách, tak ten přišel se zásadním objevem, řekněme, totiž, že rozdělil texty na exaktní, nebo což jsou vědecké texty, a nebo na náboženské texty, což obě tyhle skupiny jsou texty, které si nárokují vlastně pravdivost obsahu vlastních slov. A proti tomu postavil krásnou literaturu, beletrii nebo poezii, a nazval ji termínem pseudo-statement, v češtině pseudotvrzení.
Jo, takže literatura, na rozdíl od náboženských textů nebo od vědeckých textů, si neklade nárok na pravdivost. Další věc. Nejedná se o nějaký celistvý a ustálený text. Jo. Obsah Bible se po celá staletí měnil a mění. Tuším, že u žádného biblického textu se nedochovalo originál. A ty přepisy, které si dochovaly, jsou mnohdy vznikaly třeba i stovky let po vzniku originálu. A problém je, že my nevíme, jak originál vypadaly a s jistotou nevíme, kdo jak do té Bible zasahoval. A samozřejmě v průběhu staletí se měnil i obsah Bible. Obvykle tady stanovovala církev. Které texty budou takzvaně kanonizované a které budeme považovat za apokryfní? Co tyhle termíny znamenají? Pokud je to kánon, tak to znamená, že to je všeobecně uznávaná součást Bible. Pokud je to apokryf, tak je to text, který si třeba kladl nárok na to, aby byl součástí Bible, ale ať už církev nebo literární věci to nepřijali, ten text. Protože zkrátka bylo jasné, že to je jenom pokus, je to více jen padělek. Jo, typické příklady apokryfních textů jsou všechna možná evangelia, která vznikla třeba až 200 let po smrti Krista. Jo. A oni sice v těch evangelích tvrdí, že to napsal nějaký apoštol, jako očitý svědek, ale my prostě víme, že to není pravda. Jo. Sem náleží třeba Tomášovo evangelium, Evangelium podle Jidáše, Evangelium podle Marie. Všechny tyhle texty zkrátka jsou apokryfní. To znamená, že ani křesťani nevěří tomu, že tyhle texty odpovídají pravdě. Další věc. Už jsem to naznačoval, pokud chcete hlouběji, nejenom povrchně, porozumět jakékoliv komplikovanější literatuře, tak se zkrátka neobejdete bez znalosti Bible. Ovšem dobrá zpráva je, že Bible nemusíte znát celou. To by vám zabralo hodně času. Samozřejmě lepší je, pokud si ji přečtete celou, ale chápu, že nemáte tolik desítek hodin času. Ale co si rozhodně musíte přečíst, pokud chcete teda se věnovat literatuře nějak podrobněji. Ze Starého zákona rozhodně knihy Genesis a Exodus. Doporučuju taky Joba. K tomu se vrátíme. A z Nového zákona byste si měli přečíst všechna čtyři evangelia a skutky apoštolů. Neuškodí ani dopisy Pavla z Tarsu. To, co jsem teďka vyjmenoval, všechno jsou to části Bible, které zaberou, řekněme, čtvrt hodiny četby. Takže pokud si přečtete Genesis, Exodus, Joba a Evangelia, zabere vám to ani ne dvě hodiny. A jednak to rozšíří vaše povědomí o literatuře, o dějinách literatury, ale zároveň najednou zjistíte, že začnete chápat spoustu různých odkazů. A zjistíte najednou, odkud se vzaly všechny možné lidové citáty, lidové zvyky, nebo třeba i pověry. Pořekadla a rčení. Ale taky zjistíte, že Bible má naprosto zásadní vliv i na populární literaturu. Teď jsem byl na novém Blade Runnerovi, to je jeden velký odkaz na Bibli. Třeba Coenova písnička Haleluja. Opět znáte spíš asi ten cover ze Shreka. Ale Haleluja, původní verze od Leonarda Coena, to je jedna velká a extrémně sofistikovaná variace na biblická témata. A nabízí taky spoustu interpretací, ale pokud neznáte Starý zákon, tak tuhle písničku můžete si poslechnout hudbu, ale ten text vám pro vás bude španělská vesnice. A když se podíváte třeba i na takové případy, jako je, já nevím, třeba taková ta rozjuchaná, veselá písnička od Bonnie M. By the Rivers of Babylon, že dva akordy, jednoduchý disco pod background, ale zároveň, když si přečtete ten text, tak zjistíte, že By the Rivers of Babylon od Bonnie M. je ve skutečnosti žalm, konkrétně 137. žalm z knihy Žalmů. A ten text vypráví vlastně o trápení Izraelitů, kteří byli odvedeni do babylonského otroctví. Kdo by to řekl do starého reggae songu? A ostatně, když už mluvím o reggae, tak třeba veškeré reggae je plné biblických různých odkazů. Bob Marley, třeba v tomhle případě, dneska byste asi řekli, že to byl jako nějaký křesťanský extremista. Protože... Ale do tohohle už nebudu zabrušovat, abych se opak nemusel vybrušovat. Další věc, jak jsem říkal, skoro u žádného biblického textu neznáme, aspoň z historického pohledu, jeho skutečného autora. Ale opět tradičně bývají ty texty připisované některým velkým postavám biblickým. A opět měli byste vědět, kterým, bude vám to potom užitečné. Jo. Třeba Pentateuch, jo, prvních pět knih Starého zákona, které jsou stejné pro židy i pro křesťany a přijímá do velké míry i islám, tak u Pentateuchu se uvádí jako autor Mojžíš. Jo. Samozřejmě je nejspíš nesmysl, že by byl skutečně autor Mojžíš. U některých žalmů se uvádí jako autor král David, jinde král Šalamoun, třeba právě u písně písní. No, ale když tohle víme, tak nám to potom pomůže i při interpretaci moderní literatury, nebo aspoň novověké literatury. Vezmu jeden
klasický případ, který často používám při výuce. Miltonův slavný ztracený ráj začíná slovy, trošku si to přizpůsobím. O první lidské neposlušnosti nebeská můzo pěj, ty, co s na tajemném vrchu Orebu či Sinaje, kdy si vnukla pastýři, by první učil sémě zvolené. Takže tedy, co tady říká Milton? Ty můzo, co s na tajném vrchu Orebu vnukla pastýři. Pokud neznáte Bibli, jak jste naprosto ztracení. Pokud znáte knihu Exodus, tak víte, že u hory nebo u vrchu Oreb došlo k té scéně, kterou známe jako hořící keř, kdy se Mojžíšovi zjevil Bůh a vlastně přikázal mu, aby odvedl Izraelity a nalezl tu zaslíbenou zemi. Jo, takže co tady dělá Milton pomocí dost komplikovaných metafor, on sám sebe přirovnává k Mojžíšovi. Jo. A říká, že on teďka v tom ztraceném ráji vlastně vypoví nějakou pravdu o světě, jo, a o tom, co se dělo v časech vlastně ještě předcházejících Bibli. Opět, pokud neznáte tyhle knihy, nemáte šanci se v tom orientovat a ztracený ráj pro vás de facto končí na prvních 10 verších. A zároveň poslední věc, kterou chci ještě zmínit, opět, nemusíte být věřící, abyste si četbu Bible užili. A něco se s ní taky naučili, protože odhlédneme-li od těch církevních teologických výkladů, například knihu Genesis můžeme číst jako nějaké existenciální úvahy o smyslu lidského utrpení a o smyslu smrtelnosti, o tom, proč umíráme. Píseň písní, opět, pokud odhlédnete od církevních výkladů, je to de facto sbírka milostné poezie, kam se hrabě Fráňa Šrámek. A poslední, co zmíním, třeba kniha Job, která je v mnoha ohledech výjimečná, třeba protože to je jediná kniha z celé Bible, kde se vyskytuje Satan. Tak když přečtete knihu o Jobovi, opět velice doporučuju, tak z ní vlastně zjistíte takovou nějakou hořkosladkou životní pravdu. Totiž, že život je krutý, nespravedlivý, řečeno jazykem našich politiků, život s námi vyjebává, ale i přesto víme právě možná díky Jobovi, že i přes tyhle všechny věci, které o životě víme, tak máme nějakou nepsanou povinnost snažit se žít podle nějakých morálních pravidel. S tím, že se nám to možná na konci třeba i vyplatí. Takhle různě můžete číst jakékoliv knihy Bible, jako filozofické úvahy, jako morální úvahy nebo úvahy o estetice. Takže tohle jenom v rychlosti k Bibli, jakožto literárnímu útvaru. Jak jsem říkal, k Bibli se budeme vracet. Možná si třeba podrobně projdeme knihy Genesis a Exodus, protože opět to jsou, tam se popisují události, které by všichni maturanti měli znát. Ale hned k příště opět zkusíme něco trošku nového. Opět dost se toho tématu bojím. Uděláme to samé, co jsme udělali s Kateřinou Horovicovou od Lustiga. My si vezmeme Evangelia a zároveň i nějaké další zdroje a pokusíme se přijít na to, kdo byl ve skutečnosti Ježíš Kristus. Kdo byla historická postava Ježíš Kristus, co o něm víme, jak to víme a jaké jsou metody, pomocí kterých tohle všechno můžeme interpretovat. Protože tohle video by vám potom mělo pomoct jednak při interpretaci jakýchkoliv historických událostí, což je, myslím, dost praktická záležitost. A jednak obecně k pochopení toho, jak funguje kanonizace literárních textů, jak se z literárního textu stává součást náboženství a podobné záležitosti. Asi to video nazveme zkrátka Historický Ježíš.